Dobre, 54, tlačte to tá ďalto. Musíme sa im dostať do boku. Třicetky chceš tlačit, nebo? Ne, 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 zatedy zostaňte v kontakte s nimi na tejto strane. Ta 54 na vrchu je tam zbytočná. Tu ale... musíš ísť s týmito. Ale já udajem, že to všichni objíždí, jo, ty 54. To je dobré, to je dobré, pokud to obcházejí, výborné. Potřebuje mě někdo tu trojku nebo něco? Já mám dotáhlý 32, je s trojkou uprostřed. 32, některá musí to spotnout trošku. Už. Dobré, Mko, zdrhaj. Třicet dvojky to otočia, aby boli v podstate na ich strane. Ako keby a mieria nákep. Jo, oni tady mají kanonádu, že to asi nezvládnu do toho. Ručko na pásech. To je ručko na pásech. Snažím se dojet. Mrtvý. Arky to nešlo, tam mířili okay. Všichni. 32, teraz ja pôjdem do kepu, 54 kryte ma a strieľajte do tých trojek. Detorné před nás a ještě jedna do kepu, ne? Ne, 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 ja ich chcem iba vylákať, nejdeme ich kepovať, to je sebevražda. Musíme ich iba vylákať na tie naše 32, nič viac. Na Arcku. Mně sem přijede 54 dozad. Dobré, lajti, zdrháme, zdrháme, zdrháme. Nechci si tam jednu nechat? Napadlo ma to až neskoro. S tými 54-kami za tedy zostaňte niekde tu, ja sa idem postaviť do toho krovička. Aha, tu je, poďte do ňoho, do ňoho, do ňoho! On určite nemá krytí, jo? Nemá, nemá, oni sú všetci na druhej strane. Výborne, výborne. Dobre, 54-ky otočte to naspäť, ja tu zostanem. To se hrozně rychle zasíná, kluci, a než tam dotáhnu, tak on je zaslej, ta trojka. Dobre, s tými 54-kami dostaňte sa mi niekde sem na túto hranu. Jednu si tam necháme a môže to skúšať cez tú líniu tých krovíčok až k tým šutrom. Řekni teď, Harky, kam to mám dotáhnout, tyhle? Sem. Dobrý, OK. Tam je asi největší pravděpodobnost, že něco OK, spotkne. Dobrý, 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 já bych věděl, víš? Zatím mám dva zásahy, jde mi 64. To jde? No, to je o ničem, to je ujíždějící tanky všechno. Co by něco zůstalo někde svítit chvíli. Po chvilku. Bohužel, oni nejsou tak blbý. Já to vím, Arky, on netěde, že jo. To je jako v klidu, v pohodě, to vůbec nevadí. Máš o 64 víc než já. ale. Pozor, pozor.
Dobře, 54, jeptěj, jeptěj. Pojďte se stát ty 32 na tuhle stranu, kde jsou 54, šup. Pojďte k nám. Na pase je 32. Vteřina. Stáhněte se úplně. Co tam v tým v kepu? Help, help, help. Arky. Nemáš kdo? Nemá ti nikdo pomoc. Pojďte s těma 54-kama, pojďte kusí. Pane čtvrky, pojďte, rychle. 54, do útoku, všetko do nich, 32, jeďte, jo? Jo. Máme výhodu, na pohodu, musíte jich rozjebať. Jsou na ránu. Dobré. Pojďte. Dve 54, pojďte si pro tuto svíňu. Kdovi přijde ti zprava, jaký je Izlik. Zožerte tuto a potom si chodte pre tu zadnu. Ona je tam furt stále. Strieľa do našich 32. Tam je. No. Vyšlo. Hezký. Jo, to se mi líbilo. Bylo hodně hezký. Včera dostali taky na prdel.